musíme co udělat, jinak skončíme jako úplný sráči. Takhle to dál nejde. Tam se dívejte! Prostě během celého dne na jakoukoliv otázku musíš odpovědět 100% upřímně, bez výjimky. No samozřejmě. Co je? Děsně mě sereš. Proč se ptáš? Jsem na poradě, víš. Vůbec na mě nešahejte. Uvolni se. Cože? Vyhlašuju třetí kolo hry.